již brzy začne v Sokolově oprava lidického nábřeží. Kvůli půlročnímu uzavření jednosměrné komunikace, která zůstane po celou dobu průjezdná pouze pro stavební firmu a složky integrovaného záchranného systému, město zajistilo náhradní parkování pro obyvatele panelových domů v této ulici. Původně zvažované parkování v areálu Sokolovské bytové nebo na Starém náměstí neprošlo přes dopravní inspektorát, případně by skřížili investiční plány. V letošním roce budeme a máme na to vyčleněny prostředky rekonstruovat celou tu podestu klášterního kostela, to znamená ten vstup do samotného objektu. A tato akce by byla velice vážně ohrožena. Takže jediné místo, které nabídneme všem obyvatelům v Lidickém nábřeží, je parkovací, stávající parkovací plocha mezi areálem Sokolské bytové a mezi tím paneláčkem, který je vedle a kde jsou malometrážní byty pro seniory. Je tam 70 parkovacích míst, pokud budeme mluvit opravdu o těch oficiálních a nalajnovaných. To znamená, že 70 majitelů aut z Lidického nábřeží zde budou moci 24 hodin denně parkovat. To znamená, že 24 hodin non-stop toto parkoviště bude vyčleněno pouze pro ně. Zájemci o parkování si budou moci od 7. března vyzvednout parkovací kartu na odboru rozvoje města Sokolova v prvním patře městského úřadu. Podmínkou pro získání je trvalé bydliště v ulici Lidické nábřeží. Na jednu rodinu se vydá jen jedna karta. Ty karty samozřejmě budou dostávat zdarma. Co je nutné ovšem říci, že my. Už teď víme, že neuspokojíme všechny obyvatele, kteří si o tu kartu řeknou. To znamená, pokud jsem mluvil o 70 parkovacích místech, tak my ty karty budeme vydávat každému, kdo splní tyto podmínky a může se klidně stát, že těch karet vydáme 100, 110. Ta karta bude opravňovat pouze k vězdu a k zaparkování, nikoliv ovšem k tomu, že bude mít vyhrazené místo jen a jen pro sebe. To opravdu ne neumíme udělat a bude to prostě tak, že... Pokud i držitel karty vjede na to parkoviště, to už bude plně obsazené, tak bude muset postupovat stejně jako my všichni v Sokolově a v jiných městech bude prostě muset někde hledat místo pro zaparkování. Parkovatelze u polikliniky nebo u gymnázia, kde jsou mezi 15. až 17. hodinou bezplatná parkoviště. Při plánované kompletní rekonstrukci za 11,3 milionu korun, při které dojde také na dešťovou kanalizaci a podzemní kontejnery, vznikne mezi panelovými domy parkoviště se 16 místy.